Objevy archeologů z Masarykova muzea přepsali dějiny i mapu království Langobardů na území Čech a Moravy. Se záchranným výzkumem, který probíhal před 2,5 lety v Kyjově, se teď mohou díky putovní výstavě seznámit návštěvníci Městského muzea ve Veselí nad Moravou. Unikátnost těchto nálezů vlastně tkví v tom, že Langobardi jako takový nebo jejich pozůstatky a pozůstatky hmotné kultury jsou na Moravě velmi vzácně zastoupeny. Další takové unikum je vlastně v tom, že hrobová výbava patří k nejcennějším a vlastně i nejbohatším v rámci celého období pravěku i raného středověku. Výstavu rámují velkoformátové fotografie pořízené při samotném výzkumu. Zajímavá je určitě rekonstrukce ženského hrobu. Návštěvníci objeví také řadu exponátů, které dávní Germáni dávali jako milodary svým zemřelým. Jedná se o šperky, nádoby, zbraně nebo předměty denní potřeby. Za jeden z nejcennějších objevů považuje Šmerda zdánlivě obyčejnou věc, vědro. Je ovšem samozřejmě bohatě zdobené, pochází z Franské říše a ve střední Evropě bylo velmi vzácné. Jde o druhé takové kompletní dochované vědro a většina těchto věder se nachází v západní Evropě, v dnešní Francii, v Německu a většinou se na pohřebištích nachází opravdu jenom malinké množství a náleží těm nejbohatším jedincům. Pohřbili tu tedy někoho z královského nebo významného šlechtického rodu? Podle Šmerdy je to pravděpodobné. Germánské sídliště stálo u Kyjova někdy ve druhé polovině 6. století. Podle písemných pramenů přitom Langobardi v roce 568 odešli na území dnešní Itálie, kde založili Lombardii. Na Moravě pak vystřídali Slované, kteří na ně spolu s Avary tvrdě dotírali. Vypadá to tak, že většina Langobardů v tom kýženém roce nebo v tom roce uváděném písemnými prameny 568 neodešla, někteří zde určitě museli zůstat. O tom svědčí hmotná kultura datovaná až do průběhu druhé poloviny 6. století a pravděpodobně nějakým způsobem se Slovany v kontaktu byli. Výstava ukazuje také práce, které vytvořili žáci z mateřských a prvního stupně základních škol během dětského odpoledne v Kyjově. Její součástí jsou rovněž reportáže z výzkumu a některé exponáty mohou návštěvníci blíže prozkoumat prostřednictvím počítače. Samotní archeologové se teď snaží najít osadu, která stála někde poblíž pohřebiště. Pokud se jim podaří další objevy, dozvíme se hodně nejen o životě Germánů, ale i Slovanů na konci 6. století. Jejich hmotná kultura byla totiž už v té době hodně podobná.